Pořádání Hubertových jízd má dlouholetou tradici. První zmínky o původních honech jsou již ze 14. století. Hubertova jízda se vyvinula z honů, které vznikly ve Francii, poté se přesunuli do Anglie, kde tam byl lov na denním pořádku. Teď se lovit už nemůže, takže se z toho stala taková společenská akce, kdy se sejdou lidi s koňma ve stájích a jdou se spolu projet. Jmenuje se to Hubertova jízda, protože to na počest svatého Huberta. Hubertově jízdě předcházela náročná příprava organizátorů. Ti museli vymyslet nejen délku a náročnost trasy, ale také připravit řadu přírodních překážek. Trasa bude trvat asi 3 hodiny. Pojedeme do Střítěže, do Smilovic a pak se vrátíme přes Ropický les zpátky do stáje. Po cestě budeme jak klusat, tak cválat. Jsou tam připravené skoky. Budeme se dělit na cvalových úsecích, to znamená, že ti, co chtějí méně cválat, pojedou s mástrem, ti, co chtějí více cvalat, pojedou s liškou. Původně se honila opravdová liška, tu dnes tvoří jeden z jezdců, který má liščí ocas upevněný na rameni a jede v čele celého stáda. Společně s ním jde ještě jeden člověk na koni, takzvaný mástr. Mástr jede jako druhý, musí se všichni podle něho řídit, nesmí ho nikdo předjet. A na konci je havali, kdy se vlastně chytá liška a je to zakončení celé té Hubertové jízdy. Některé stáje mají soudy, tam se pak řeší přestupky, které někteří jezdci udělali, třeba že předjeli mástra, nebo jim spadl bičík, nebo se šli prostě vyčurat. Tak potom platí pokutu formou, že koupí buď šampus, nebo děti zpívají, nebo recitují. Na Hubertovu jízdu se připravovali nejen organizátoři, ale také jezdci společně se svými koňmi. Už máme po sezóně, to znamená, že kobyla je docela naježděná. Kondici poměrně má dobrou. Jezdili jsme na delší výšky, delší klusové cvalové úseky, taky jsme skákali přírodní překážky. Kuň bude dneska živější, bude mít hodně energie, bude prostě nabitá, určitě se o něco pokusí, možná mě jí sundat dolů ze sedla. Ale já si věřím v to, že to bude v pohodě a že to zvládnem ve zdraví. Jezdila jsem tak 2-3 týdny dopředu už na delší výšky, aby se kůň nadýchal, do kopců cvávat. No, bude určitě veselý, vždycky je šťastný, když je s jinýma koňma, takže určitě bude hopsat. Než mohl hon na lišku začít, dostal každý účastník stužku, kterou si viditelně jezdci umístili na sebe nebo na koně. A na dlouhou jízdu ještě tatranku, aby se mohli během cesty posilnit. Starší 18 let využili před výjížďkou povolený doping na setřesení nervozity. Po posilnění se mohli účastníci vydat na cestu. Nejdříve se všichni seřadili do kruhu a pak vyrazili. Trasa začínala u stáje a na koních se hodně projevoval jejich temperament. Takzvaně upustit páru mohli až po chvíli na delší louce, zde došlo také k prvnímu dělení skupiny. Po několika klusových a cvalových úsecích už byli koně dostatečně zahřátí a tak mohli absolvovat několik připravených skoků. Přestože pravidla Hubertovy jízdy jsou přesně dána, našli se i takoví, kteří je nedodržovali a tím ohrožovali ostatní jezdce i koně. S tím měli problém především polští účastníci, kteří během výjížďky svou jízdou nejednou ohrožovali ostatní a měli štěstí, že na konci akce na ně nečekal soud. Po téměř 3 hodinách všichni účastníci dojeli zpátky ke stáji, kde byly připravené ještě skoky a především závěr. A protože se nechytá opravdová liška, jsou dnešní Hubertovy jízdy tomu uspůsobené u halali. Halali je spousta druhů, každá stáj to dělá jinak. Například v některých stájích se připne ocas na lišky na ruku jezdce a stádo ho musí, oni vlastně cvalají a to stádo musí někdo servat tu lišku s ruky, pak se třeba natáhne špagát, na ten špagát se zavěsí ta liška a někdo ho musí strhnout a my máme bezpečnější formu, formou sačku, kdy v jednom sačku je ocas lišky, kdo si k němu stoupne a vytáhne, tak je vítěz celého honu. I po několika hodinách v sedle byla na tvářích všech účastníků vidět spokojenost. Já myslím, že organizace tady z téhle stáje je vždycky perfektní, takže trasa byla zvolena jak pro začáteční jezdce, tak pro pokročilejší a já myslím, že super. Bylo tam někde nějaké místo, které bylo pro vás komplikovanější? Tak jelikož mě koně jdou do všeho, takže pro mě vůbec. Dneska jsem našla poprvé lišku, tak jsem strašně ráda. Hubertova jízda byla dneska velice příjemná, že jste všichni užili. Trasa byla pár dní, nebylo nic promočené, žádný terén. Naštěstí se nikdo nezranil, všechno v pořádku. Spokojenost veliká. Hubertky u Martinku jsou vyhlášené tím, že jsou vhodné pro, bych řekla, mírně pokročilé jezdce, že nebylo tam nějaké úskalí, které by se nedalo překonat.
Více než 3hodinová výšťka je pro všechny jezdce hlavně společenským zážitkem. A to zda někdo najde lišku nebo ne, je už jen takovou třešničkou na dortu. Protože u téhle akce to není o vítězství, ale zúčastnění se, vyměnění zkušeností a pobavení.